A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Anna Siváková a Natálka. Tak paní Siváková, teď byly vaší kauzy plný noviny. Celý národ se dohaduje, jestli rozsudek je vysoký nebo nízký. To myslím, že nám nenáleží posuzovat, to je věc soudů. V Česku o to většího by to posuzovat. Ale myslím si, že docela dobrá zpráva v celém tom neštěstí je, že Natálka je tady s námi a vypadá docela k světu, ne? Ano. Dneska jí kolik? 3 roky. 3 roky. Vypadalo to v té první fázi, že možná by to dřív nepřežila, co? No, to ne. Že ne? A co byl ten zázrak, že se to povedlo? No určitě nemocnice. Nemocnice? To byla která? Doktoři. Ostrava, fakultní nemocnice. V Ostravě? Jo, Natálka odchází. Já jsem si myslel, že by bylo dobré, aby jsme ji viděli, víte? On to málo kdo ví, Natálka je jedna z největších televizních hvězd, pokud jde o informace o Česku ve Spojených státech, bohužel, ale byla 2x na titulní stránce CNN, tak mně přišlo, že bychom ji mohli mít taky, ale oni nám ji snad přivedou, někdo, dá ona si říct takhle? Jo, už běž. No někdy. Natálko, pojď sem. No, ale to byla nemocnice v Ostravě. A já jsem někde četl, že před pár lety by to ani nemohla přežít kvůli těm moderním technologiím a léčebným prostředkům, protože ona měla popáleniny asi na 80%. Ano. Já nemůžu pořád říkat všecko a jenom ano. To mě musíte říct vy, já to znám jenom tak z novin ze Vrubně, ale to trvalo poměrně dlouho, než se rozhodlo, nebo než se to zvrátilo do té dobré stránky. Trvalo, že? Trvalo to 4 měsíce. 4 měsíce. Mm. No a teďko ona pořád ještě chodí na operace jednou za čas? Ano, i na rehabilitace. Trošku nahlas, prosím. I na rehabilitace. Ano. A vlastně asi do dospělosti ještě bude muset chodit? Ano. A proč? Oni musí vyměňovat tu kůži, nebo? Natalčina kůže nemá tendenci růst tak, jak naše. Jo, ona tím, že vlastně byla poškozená, tak se jí musí vyměňovat vždycky ta část. A ona taky byla dlouho v umělém spánku, že jo? Ano, a je opožděná o rok a půl, Natálka rok a půl ztratila. Jako mentálně, jako v rozvoji no, určitě toho dítěte? No, ano, určitě. Je v té fázi roku a půl, než se jí to stalo. Aha. S mluvením, chováním, chozením. Jo. Takže... No dobře, a tak vy jste se teda... Nakonec přestěhovali, že jo? Ano. Byla na vás nějaká sbírka, lidi vám pomohli, ne? Ano, byla sbírka na městě Vítkov. Uh-huh. A za to jste si pořídili nějaký starší domek nebo co, že jo? Ano. To vypadá, že jsem na takovém kvízu, jestli to všechno vím správně a vy vždycky řeknete ano. Vy jste si opravili ten domek nebo ho ještě opravujete? Ne, už ho máme opravený. Už ho máte opravený? Uh-huh. Čili ty říkáte mám, nebo máme? Máme. Máte. Žijete s partnerem, nejste vdaná, že ne? Ne. Proč on se vám nezdá? Vůbec jsme na to neměli čas. Co, vy jste na to neměli čas? Ne. Vy máte 3 děti? 4. No ale 4 spolu? Ne, 3 spolu. 3 spolu a jedno a měl partner předtím, že jo? Ne, já. Jo, vy, aha. Čili nebyla kvůli tomu vlastně čas ani se vzít? Ne. Jak to bylo s hrazením třeba těch zákroků a s penězma? No, zdravotní pojišťovna. Jo. To všechno uhradila, ano. Ale dneska třeba? To léčení? No, léčení musíme si kupovat sami mast pro Natálku. No dobře, ale tak když řeknete mast, tak člověk si může představit, že stojí 4,60. Že? No, to nestojí, je hodně drahá. A kolik stojí? Necelých 1300. 1300? Ano. Jak dlouho? To je na jedno mazání.
Jako na jeden den? Ano. To je na jeden den? Ano, to je hodně malinká mast. Nějaká zahraniční? Ano. Proč ty zahraniční jsou tak drahý? Já to vůbec nevím. No, ale čili vlastně, no, jak to pořizujete tohle? To jako na to asi prostředky nemáte. Vy jste v domácnosti, předpokládám? Ano, jsem v domácnosti a musíme šetřit všude, kde se dá. Všude, kde se dá. A ten partner měl taky nějaký problém, se pamatuju, že ten Karlo prezident zprošťoval viny, že jo, že on měl nějaký malér, váš pan partner? No, opakovaně sedl za volant bez řidičského průkazu a... No tak teď už si dává pozor? Teď už si dává pozor. Jo? Ano. No a on teda pracuje? Ano, pracuje jen na poloviční úvazek. No a jak vy musíte třeba často s Natálkou na kontroly a podobně? No, jezdili jsme 3x týdně na rehabilitace do Ostravy. Byla byste tak hodná, mohla byste pro ní dojít, protože já bych chtěl, aby jsme ji mohli vidět a ona se tady jenom myhla. Nebo jestli nám ji někdo přibude, že by si sem hačla na chvilku, já bych ji totiž chtěl vidět. No, už a už jde. Natálko, pojď sem. Já ti půjčím dalšího Natálko, Honzíka. Pojď. Hele, tady je další Honzík. Tak. Podívej, tady je strejda takovej roztomilej, s tím si můžeš hrát. Ten je krásnej, vi? Co bude s Natálkou teďko? Bude do školky teda, nebo? No, bude příští rok do školky. Jo? Ano. A co ona má nejradši takhle? Z hraček. No, z hraček má ráda krtečka, pohádky. Krtečka? Mm-hmm. Jo. A čím bych jí tak mohl zabavit já, čím myslíte? No, to nevím. Myslíte, že jsem bez šance úplně? No nevím, zkusit můžete něco. No, Natálko, já ti tady něco ukážu. Hele, podívej, strejda, jak chodí. A dívá se na mě, že jsem blbej jako trošku. Tak on vám tomu asi pomáhá i psycholog, ne? Ano. A co říká? Navštěvuje nás. Kdy bude moc mezi děti, tak měla být mezi děti taky, ne? Ano, prozatím to ještě nejde, no, ona když je mezi cizími, tak prostě... Se bojí? Se bojí hodně a nemluví vůbec. Nemluví. Ale jinak doma mluví? Doma mluví, ano, jo. Ale mezi lidma ne. A vy jste někde říkala, že než došlo k tomu, k té hrůze, takže ona byla velmi taková čiperná. Ano, byla hodně čiperná. A to se nějak změnilo, nebo jí to zůstalo? Ne, ona je v té fázi v tom roku a půl. Teď, v tady tu chvíli. Jo, je a jak dlouho to jako bude, nebo podle odhadu doktorů? To vůbec nevím. Teďko máte teda nový místo, kde Natálko. Strýčkovi rozbiješ hlavu, hele. Teď máte nový místo, kde bydlíte, tak je to takový nový začátek. Tak vnímáte to tak, anebo se vám, nebo máte pocit, že bude lepší jít odsud třeba? Uvažujete o tom taky? Ne. To, na tom jsem vůbec nikdy neuvažovala odcestovat někam. Ne. To v žádném případě, ne. Anna Siváková, Natálka. Dálkový průzkum Země ze satelitu v Liberci? No jasně, víte, kde je Liberec? Multispec. Dokonce i BM jeden čas, protože když... Kikiriki! Ano, protože kdyby náhodou... Musím vám říct, to tu musím neumím vůbec představit, jako krát.